S příchozími mrazy začala naplno fungovat i takzvaná seďárna, tedy zařízení pro lidi bez střechy nad hlavou. Dvě mobilní buňky, postavené za hasičskou zbrojnici, poskytují bezdomovcům nutnou ochranu přes noc, kdy nejvíce hrozí jejich umrznutí. Služba úspěšně funguje i za podpory města Otrokovice řadu let. Seďárna letos opět provozuje v provozu od 15. listopadu. Je to nesociální služba, kterou provozuje město Otrokovice společně s Charitou Otrokovickou. Je to služba pro lidi, kteří jsou bez domova, bez přístřeší, aby mohli v těchto mrazech přečkat tu nejhorší zimu v teple, pod střechou a někde nezmrzli. Seďárna je v provozu od 7 večer do 7 do rána. V případě, že lidé mají zájem, tak můžou dostat i teplou polévku vlastně zadarmo, která jim pomůže přečkat ty nejhorší mrazy. Kolik klientů seďárno využívá, jaké jsou podmínky využití? Zpočátku seďárnu, protože byla z začátku docela teplá zima, využívalo kolem 5 lidí. Teď samozřejmě ten počet stoupá někdy k 10. Kapacita maximální, kterou jsme stanovili pro seďárnu, je 20 lidí za ráz a předpokládáme, že tato kapacita bude stačit. Podmínky jsou jednoduché, člověk nesmí obtěžovat ostatní, nesmí být hodně pod vlivem alkoholu a nesmí se chovat agresivně. V případě, že by někdo narušoval tady toto soužití, tak je zde celou dobu přítomen pracovník Charity celou noc, který má k dispozici tísňové tlačítko napojené na centrální pult ochrany městské policie, a kterou může okamžitě přivolat a městská policie zasáhne a tohoto člověka vykáže, či nějakým jiným způsobem s ním bude pracovat už dle jejího uvážení vlastního. Musela městská policie v minulosti už zasahovat v seďárně? Letos jsme žádný zásah zatím nezaznamenali. V loňském roce nějaké výjezdy byly, ale nejednaly se o žádné vážnější incidenty a tyto incidenty byly řešeny na místě domluvou. Takže v tuto chvíli můžeme říct, že provoz seďárny je řekněme bezproblémový a pevně doufáme, že to tak vydrží až do konce zimy. Blíží se čas přihlášek na střední školy a také v Otrokovickém gymnáziu, proto nezahálejí a zvou potenciální studenty k prohlídce školy. Při ní se můžou jak děti, tak jejich rodiče seznámit s činností gymnázia a v doprovodu gymnazistů také navštívit některé třídy. Gymnázium Otrokovice, tak jak každý rok, otvírá jednu třídu 8letého a jednu třídu 4letého studia. Ta třída 8letého studia bude mít 28 žáků, třída 4letého studia 30, což odpovídá v podstatě nasávací oblasti. Žáci jsou v této chvíli ještě relativně mohou být v klidu, protože ten čas do podání přihlášky je relativně dlouhý. Přihláška musí být ve škole 15. března, takže mají ještě čas na rozhodování. My se snažíme těch dnů udělat více, aby měli možnost v podstatě se k nám podívat. Letos jsme mimo těch dnů otevřených dveří, které byly pravidelně ve čtvrtky a jednou v sobotu, jsme měli i den otevřené výuky, kdy mohli žáci, eventuálně budoucí uchazeči, eventuálně rodiče přijít se podívat přímo do výuky, měli právo si vybrat, kterou hodinu, kterého vyučujícího chtějí navštívit. No a myslím si, že ten den měl relativně velký ohlas, protože opravdu cíleně přicházeli ti žáci s tím, že chtějí konkrétně do této hodiny k tomu vyučujícímu se podívat. Takže možná to bylo poučení i pro ty eventuálně kantory, kteří se naraz dostali pod tlak jakési veřejnosti, která přicházela a dívala se na ně. Vážní zájemci o studium na Otrokovickém gymnáziu můžou také využít řadu možností, jak se připravit na přijímací řízení. My budeme standardně jako každý rok dělat přijímací zkoušky. V tomto případě je to druhé pilotní ověřování těch centrálních zadávaných zkoušek, to znamená, bude to zkouška z češtiny a z matematiky. Tam žák může získat 50 bodů z češtiny, 50 bodů z matematiky, pak hodnotíme jakýmsi způsobem jeho prospěch v polovině právě probíhajícího ročníku, tak abychom nešli do té minulosti, ale ten žák už věděl, že toto budeme kontrolovat, čili pro ty budoucí primány se jedná o polovinu 5. třídy, pro budoucí první ročník 4. studia polovinu 9. třídy a samozřejmě se snažíme vyhodnotit, jak si
eventuálně to, jakým způsobem se v různých zájmových oblastech ten žák projevuje, takže hodnotíme kromě tedy toho prospěchu i účast v olympiádách, v soutěžích, jazykové certifikáty, eventuálně individuální soutěže, třeba i sportovní, protože máme pocit, že žák, který je ochoten se věnovat něčemu navíc, může být pro tu školu přínosem. Velmi populární byly na Otrokeckém gymnáziu zkoušky na nečisto, budou i letos? My máme zase standardně přijímací nebo přípravný kurz na přijímací zkoušky, začíná už v únoru, je možno se na něj přihlásit v rámci našich webových stránek, s tím, že v rámci tohoto kurzu budeme procházet loňské testy, eventuálně příklady podobné, které jsou v těch loňských testech, a když to takto řeknu, to je ta prioritní a největší příprava, kterou můžeme těm žákům dát. A tak jak každý rok, tak ty kurzy budou zdarma, protože máme zájem, abychom ty žáky dobře a kvalitně připravili. Obřadní síň městského úřadu Otrokovice poskytla zázemí pro setkání budoucích členů městského dětského parlamentu. Při seznamovací schůzce přítomní debatovali o budoucích možnostech i samotné náplni této instituce. Z historického pohledu městský parlament tady v Otrokovicích funguje již asi 5 let. Zaštiťuje to Dům dětí a mládeže Sluníčko v Otrokovicích, ale letošní školní rok je trošičku takový jiný. Město Otrokovice více chce žáky zapojit do činnosti města, proto jsem společně se základními školami a s koordinátory základních škol, kde fungují školní parlamenty, zorganizovala vlastně takovou schůzku, která se bude konat tady za těmito dveřmi v obřadní síni, kde jsou vybraní zástupci ze školních parlamentů, vybráni do městských parlamentů. Do městského parlamentu. Toto jednání bude o tom, že my novým zástupcům vysvětlíme, co to vůbec městský parlament dětský je, co obnáší, zjistíme na metodě brainstormingu bouři mozku, co žáky zajímá, co by chtěli dělat, jak by chtěli participovat na životě v obci a co je vlastně zajímá, co by chtěli dělat. Takže to je předmětem dnešní schůzky, bych řekla. No a my zatím koordinátoři připravíme to, co vlastně by měl správné zastupitelstvo mít. To znamená jednací řád, stanovy a tak dále. A to bude předmětem další práce. Takže my si budeme dneska vytyčovat cíle a příští školní rok začneme naplno pracovat pro blaho obce našeho města.